A vítejte u dalšího let's play, vlastně dalšího let's play na hru Minecraft. Tak, jsem tu sám, nikdo nemá čas. Počkejte. Pardon. Vytáhnu. Pardon. Jsem tu, zpátky. Kdyby vám došlo furt to, tak to je pes. Počkejte, Čapinko. No, jsem tu zase sám. No, pardon, počkejte. Jenom jsem si něco vyřídil. Kdybyste tu byli, já jsem si to s ním fakt vyřizoval. Jo, a stavím tady město, pokouším se o to. Když tak napište do komentářů, kolik bytů jako mám mít v tomhle domě, já vám ukážu, jak je velký. Ještě není dostavený. A je fakt hnusný. Myslím, tady jsem udělal díry. Takovejhle panelák, kdo by v něm chtěl bydlet, ať mi napíše do komentářů třeba, já nevím. Udělal jsem to podle, kdyby někdo z vás se koukal na tohle video a natáčel přízrak, Minecraft přízrak, tak to jsem udělal díky nim tohle, protože tam takhle měli tohle, takhle ty prošli, ale schody měli tady, takhle. Tak a já je udělal tady. A je to fakt dlouhý. Bydleli myslím, že úplně nahoře, ty co natáčeli přízrak. A já taky budu bydlet úplně nahoře, tady bude ještě jedno patro. A až to dostavím, tak to bude fakt velká oslava, protože konečně postavím tenhle blbej panela. Tady, takhle. Tohle bude asi předposlední konečně patro. Kdybychom dali aspoň 10 lajků k tomuhle videu, tak by to byl rekord světa u nás teda. Takže my nemáme víc ani než 10 lajků. A teď kdyby pod tím bylo 20 000 lajků pod tímhle, to by bylo dobrý. To by potřebovalo nějaký vymakaný baráčky. Tak, kdybychom dali aspoň tak 3000. Kdyby pod tím bylo 2. Oh yes, to musí být. Jestli to nebude, tak skončím s youtubering. S youtuberingem ne. Už nebudu youtuber. A když jsem aspoň tak 3 měsíce youtuber, to se musí prostě říct. Takhle to bylo asi už ne? 3 měsíce. Ale u Jirky Krále ten už měl pod videem aspoň tak 12 000 lajků. Jo, a ta cesta do Španělska do Barcelony, tak jsem se na ní koukal před hodinou a byla úplně vymakaná. Jo, konečně, už to mám skoro. Tak, tady bude bydlet Vajland, určitě jo. Takže já ho nahoru nepustím.
torčky. Pochodně. Torčky. Větší video než 15 minut nebudu natáčet a po Vánocích už budu natáčet aspoň tak 3hodinový video, 5hodinový video, jako Jirka Král natáčel jednou. Na to jsem se díval, to bylo dobrý. Nenapsali jste do komentářů, co je lepší, jestli Minecraft, jestli kreativ nebo survival. Jestli někdo neví, co je survival, tak to je na životy a kreativ to je bez životů. Kreativ. To až dostavím, tak bude sláva. Začnu dělat tady tuhle silnici, tam povede někam tam do Tramtárie. V Tramtárii řeknou, že ji tam nechtějí, takže ji budu muset zničit. Já to dělám všechno z vlny. Zničit. No, musím to zničit. Když to půjde do Tramtárie, a jestli to tam fakt půjde, tak to budu muset zničit. No, kdyby to tam nechtěl, tak to zničím. A jestli to tam budou chtít, tak to zničím stejně. A já to nezničím stejně. Tohle bude město a to už jsme jednou stavili, ale ještě jsme nevěděli, že budeme někdy natáčet, to bylo to byl asi rok 2012. To bylo ještě, to jsme nevěděli, že nějaký syneček Jirka Král existuje. To jsme si furt hráli na kompu, nějaký hry jen tak, ne dost dobrý, třeba jako, já nevím, Battlefield 2 jsme hráli, potom GTA, myslím, že GTA 2, potom přišel rok 2014, to jsme také ještě nenatáčeli. To jsme hráli GTA 4. Přišel rok 2015, to je teď. Hráli jsme GTA 5. Takový blbý hry. Ne, jak je tam GTA 5, GTA 4. No tam moc nejde. Ale když se hraje, tak to je taky švata. Tohle video bude mít tak, já nevím. Natáčel jsem úplně special video, ale bohužel 15 minut a 1 vteřina, protože mě to nejde natáčet větší video než 15 minut, jinak by se mi to tam nedalo. No a já to natáčím na mobil, no, takže až na Vánoce, tak to budeme natáčet, to uvidíte, jaký videa. A když tak řekněte, jestli si mám, pardon, to byl zatáček, tak, luskuták. No, když tak řekněte, jestli mám založit nový kanál, anebo nějak se připojit a mít tenhle kanál. Napište do komentářů a jestli nenapíšete, tak fakt skončím. A udělám novej, udělám bez tak novej, jo, udělám novej. To uvidíte, budu natáčet na, ne, takhle ne, budu natáčet na kom, na takovýhle věci. Tady jsem to neudělal. A počkat. Ne, jak jsem to chtěl, jo, takhle. A možná budu natáčet na Farming Simulator 13 na tady na Xbox. A kdyby někdo si říkal, jak to, tak možná, no
prostě jsme si to našli. Já nevím. Já myslím, že 250 nějak takhle. Potom ještě nějaký hry třeba jako Mafie 2, Battlefield, teď nevím jestli 3 nebo 4, tam to jsem neviděl. No to jsem tam taky neviděl. GTAčko myslím, že možná 5. Možná, ale fakt možná. A dál nevím. Týpka mají to. Týpek mají to. Kdyby se mě někdo ptal, koho obdivuju, tak jako z YouTube, tak to je Syniček 11. Gogo ne, to o něm složili písničku nějakou sprostou. A to jsem se pouštěl milionkrát. No potom Jirka Král, Majkýto a ne, počkej, já nevím, jak se jmenuje. Flagan.cz. Flagan. A potom ještě někoho, a já si nemůžu vzpomenout ještě koho by jsem mohl. Kaspy nebo Kasper, nebo jak se jmenuje? Kasper, asi Kasper. Píše se to Caspy. Ještě můžu natáčet 8 minut, ale jako mám uložený, on ten mobil neví, že budu natáčet na YouTube. No, ještě můžu natáčet 8 minut a potom se mi to vypne samo a já mám 12:40 a hodin je 13:40, ne 12:40, 13. Už je 50, 12, 55, 6, 7, 10, 20, 60. No 60. 10, teď 10, už to bude 10, teď je 10. To bude mít tak, já nevím. Tohle nedostavím v tom videu určitě. Tuhle střechu. Potom, až budu někdy natáčet na komp, což bude hodně pozdě, tak po Vánocích určitě. No a tak určitě budu mít webkameru z toho kompu. Možná budu mít SimCity město budoucnosti, myslím taky na Xbox 360. Možná dostanu Xbox One, na který taky budeme natáčet, já nevím co, NHL 16, 17 až bude, 15. No tak jsem to dostavěl, tenhle barák, takže v příštím díle možná budeme dělat další barák tady, no a já se s vámi pro tento díl loučím. Kdyby se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. Když tak napište do komentářů, takže čau. A čus. Čauky mňau.